Takže ahoj všichni, vítám vás u nového videa. Dneska si povíme nějaké zajímavé fakty o anime Skate the Infinity. Předtím než video začne, pokud mě ještě nesledujete na mém Instagramu, tak byste rozhodně měli. Odkaz na něj budete mít v popisku videa. Fakt číslo 1. Langa dokáže usnout během 3 sekund. Fakt číslo 2. Když byl Cherry malý, nesnášel samotu. To je i důvod, proč vznikla Carla. Fakt číslo 3. Shadow by dobře vycházel s dětmi. Fakt číslo 4. Ve škole jde Miovi ze všeho nejvíce matematika. Fakt číslo 5. Adam je přesně ten typ, který by zapomněl na nějaké výročí. Fakt číslo 6. Reki má problémy se spaním. Fakt číslo 7. Shadow má na sporu skateboardu francouzsky napsáno bojuj, pokud si chlap. Fakt číslo 8. Shadow spí v pyžamu s květovanými vzory. Fakt číslo 9. Mio nesnáší rajčata. Fakt číslo 10. Tadashi se více zajímá o Adamův úspěch než o ten svůj. Tak jo, tohle by pro dnešní krátké video bylo vše. Pokud se vám líbilo, určitě mě můžete podpořit lajkem, odběrem či komentářem. Pokud jste nějaký z těchto faktů znali či neznali, dejte mi do komentářů vědět. A pokud znáte nějaký další zajímavý fakt o Skate the Infinity, určitě mi ho napište. Tak jo, jak už jsem zmiňovala, tohle by bylo tentokrát úplně vše a uvidíme se u dalšího videa. Takže čau!